a všechno je zase úplně jiné. Všimla jsem se, že se mění způsob uvažování kandidátů, jako nabídku přímo. Pokud mají dvě pracovní nabídky a ta první jim nabízí jistotu a stabilitu, volí tu. I když ta druhá může být zajímavější, co se týká profesního kariérního růstu, i možná s příslibem vyšší mzdy. Do budoucna volí jistotu. Takže jestli chcete slyšet, co je teď největším benefitem na trhu práce, je to jistota.